Stejně je to divné jezdit do kouzelnické školy vlakem. Létající koberce všechny píchly, co? Právě tahle otázka strýce Vernona mě při asi stém poslechu audioknihy Harry Potter a kámen mudrců praštila do uší a v hlavě mi začal hledat malý červík. Možná červíček. Jako fakt, proč vlastně jezdí studenti do Bradavic vlakem? V každém ze 7 dílů je vždy alespoň jedna zmínka o nástupišti 9¾ na nádraží King's Cross. To se ukrývá za očarovanou přepážkou mezi nástupišti 9 a 10. Ve filmu je to cihlová zeď, ovšem v knížkách je několikrát zmíněno, že je přepážka z kovu. Možná vás to překvapí, ale tohle místo neexistuje zas tak dlouhou dobu. Podle různých zdrojů funguje někdy od poloviny 19. století a to tedy znamená, že cesta do Bradavic musela dlouhou dobu pro studenty vést jinudy. Je samozřejmě jasné, že rodiče kouzelníků si pamatovali, kde Bradavice leží a především si pamatují to, že můžou přiletět, přemístit se nebo prostě jen přijít do prasinek, ze kterých se už i chůzí, pokud je brána otevřená, dá pohodlně dostat do školy. O cestování kouzelníků už jsem navíc video vytvořil, takže pokud vás zajímá toto téma, najdete ho tady v kartě. Co ale děti mudlů? Ti byli zřejmě přepravováni pracovníky ministerstva nebo školy a je možné, že právě díky nim se ministerstvo kouzel rozhodlo zbudovat železniční spoj přímo do Bradavic. Je to jednoznačně pohodlný způsob, jak mohou rodiče dětí z mudlovských rodin dostat své ratolesti do školy téměř bez kouzel a nevzbudí to žádné podezření u jiných mudlů. A navíc je cesta vlakem očividně zadarmo. Nádraží samotné je také podle dostupných informací hlídáno několika pracovníky ministerstva kouzel. Může docházet k nehodám, když se například někomu otevře kufr nebo klec s nějakým neúplně obyčejným tvorem. A taky na tomto místě je čas od času potřeba někomu pozměnit paměť. Na stanici je ovšem možné se dostat jen ve dny, kdy vlak přijíždí nebo odjíždí. A to ještě v určitou dobu, pak je průchod uzavřen. No a co ta hlavní pointa, proč vlastně ti studenti jezdí do školy vlakem? Můj názor je, že se zavedením bradavického spěšného vlaku chtěl docílit ve škole několika věcí. Jednotným odjezdem vlaku je dáno zároveň i to, že všichni studenti dorazí do hradu současně a nezmeškají tak zahájení roku, zařazování do kolejí a hostinu a prvňáčci samozřejmě plavu přes jezero. Určitě existují i momenty, kdy studenti dorazí později, no vždyť Harry sám několikrát nedorazil úplně na čas. Zřejmě to ale nebude nijak obvyklé. Ve vlaku se navíc prvňáčci poprvé setkají se svými budoucími spolužáky a začínají pomalu navazovat kontakty a přátelství. Takhle má cestování do Bradavic ministerstvo více pod kontrolou a stačí jim tak zabezpečit jedno nádraží párkrát v roce. Termíny vlaků nám kromě odjezdu 1. září v 11 ráno směr Bradavice nejsou známé. Pochopitelně vlak vozí studenty i po konci školního roku, ale musí je přepravovat i v průběhu roku, například na vánoční nebo jiné prázdniny. Ale i tak je to pro ministerstvo jednodušší na sledování a pro školu organizačně výhodnější. Nic by nemělo narušit průběh slavnostního začátku školního roku a jiné akce. Myslíte, že má cesta do školy vlakem nějakou jinou funkci? Nebo se mnou souhlasíte? Napište mi to do komentářů. Doufám, že se vám dnešní velmi krátké video líbilo a pokud ano, tak budu rád, když tady tento díl Potterovy hodinky ohodnotíte lajkem nebo budete odebírat tento kanál. Zatím se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého jiného dílu Potterovy hodinky či jiného pořadu nebo let's play na tomto kanále.